akce. Čau, já jsem Tury. Zdravím, já jsem Jerry. A Pěknýho Silvestra. Jo. Za prvý. Silvestrovský speciál dnes. Ano, budeme... O co nám dneska jde? Nejsme u počítače, jako standardně. To jste si asi všimli, že jo? A o co nám dneska jde? Jde nám o to, abyste se dobře bavili. To znamená, Jako vždycky. máte rádi naše utrpení, proto je tady toto. A toto. Tohle jsou naši hosté dnešní a jim se říká feferonky. Budeme jíst nečekaně. Znalce upozorňuji, nejedná se o žádnou exotiku. Ne, to Je to z Bulharska, ale je to celkem silný, už jsem to koštoval. A my si vezmeme najednou 2 do pusy. To pusy sníme. A k tomu, co budeme dělat? Při té agonii. K tomu dostanete mě, jak hraju domino. Ty budeš stavět, no nebudeš hrát domino, ty budeš stavět vlastně řadu, že jo? Taková ta hodně precizní chirurgická práce. Přesně. A co budeš dělat ty? Já budu stavět Rubikovou kostku. Výborně, ale to co budeme přitom dělat? To není všecko. Jestli se kouknete i hned, budeme dělat recenzi na hru The Elder Scrolls 5 Skyrim. A tohle všechno musíme zvládnout v bolesti feronek, takže... Prostě v agonii, jako úplně... Nemáme tu mlíko, takže bude to asi sranda. Mlíko pijou ženský. Tak se příjemně bavte a hezkýho Silvestra ještě jednou přejem. Čus. A Vánoce jste si snad užili. A pojďme na to. Jdeme na to. Dámy a pánové, jdeme jíst. Jdeme na to. Takže jak budeme postupovat? Takže vyber si první ty zelenou. První zelenou si vyber. Takže, dámy a pánové, já tohle budu litovat. Vezmu si červenou velkou, zelenou velkou, žlutou velkou, nebo co to je za barvu? Já si prosím vás, dámy a pánové, vezmu takhle tady no, on pán je strap, no. Tlouštíka. Má rád kulatý. Tak dámy a pánové, na zdraví, hezkýho Silvestra. Na zdraví, šťastný nový rok. Tak a já jdu skládat Rubikovou kostku. Já jdu. Ty vám už to cítím. Takže The Elder Scrolls Skyrim. Elder Scrolls Skyrim. Vyšlo to 11.11.2011 v České republice. Nebyl konec světa, vyšel Skyrim. Já jsem to ještě nesmět. Já to však říkám, můžete počkat ještě. Vydal to Bethesda Softworks. Já jsem zapomněl skládat. Nejdřív trošku historie. Asi největší průlom by vždycky dělala Bethesda, když přišla s Morrowindem, nebo vůbec, i ty předtím, Arena, jak se to jmenovalo, že jo? Daggerfall. Tak vždycky přišli s něčím revolučním, to znamená 3D grafika, vůbec poprvé. Oblivion pak přišel s Blu-ray, jak se jmenuje, To není Blu-ray. Ne, Blu. Takový ten efekt, jak je všechno takový krásně. Blur, ne, nějaký svídí. No a tohle. Každopádně zpátky Skyrim přišel prostě s next gen grafikou. Takže už podle názvu se děj odehrává ve Skyrimu, což je prostě severní část kontinentu Tamriel a je tam zima. Já tohle nesloužím. Což jim teda teďka docela závidím, protože mě je horko. No. Řekneme nějaký klady zápory. Klady, no, každopádně klad je, že to prostě otevřený svět. Můžete si dělat, co chcete, je neuvěřitelně Já jsem zapomněl skládat. Je to neuvěřitelně propracovaný. Veškerý jeskyně a města a můžeš tam vychovávat svýho potomka, to je tak úplně... To je docela důležitý,
Hlavně blbě, ty vole. Kámo, já jsem nechal tady muka. Takže pokračujeme. Co jsme ještě neřekli o týře, spoustu věcí. My v tom nějak máme bordel, jo. Já nevím, že to může být. Možná tím, že se prostě musíme soustředit na všechno možné. Takže za zmínku stojí určitě soundtrack, ne? Ten je výborný, to nahrával nějaký orchestr, nevím jaký. Ano, orchestr. Já jdu zase... Co bys si řekl, co ještě takový klad v té hře? Třeba Můžete lítat systém. na drakovi. Bojový systém, ne? Bojový systém je prostě klasický, prostě The Elder Scrolls, tak se prostě moc nemění. Působí jako plynulej možná, ne? Předešlý tituly. Můžete lítat na drakovi. To je docela dobrý. A to až v tom datadisku. To je v datadisku, ale... Já začnu být za chvíli drak, já začnu chrlit oheň, vole, za chvíli, pardele, vole. Ty vole, zkazuješ mi domino. Ježíš, sorry, No, to každopádně- kolik už máš dílky? To si moc nepostavil. Mám 3. Každopádně naše osobní hodnocení asi, za mě je to tak 9 z 10. Já bych dal 8,5 z 10. A budu se těšit na další titul série. Který mimochodem bude The Elder Scrolls Online. Já si dám další oslovení. Já si dám 3 na jednou, no. Ty vole. To jsi měli si tu broušky. To prdele. Ty vole, tak ty 3 to bylo možná trochu moc, vole. A už to jde i z nosu, hele. Nejenom z očí a... Myslíš, že se můžu vysmrkat, že to podle? A já nevím do čeho, jako... Já mám kapesní, já. Ne, musíme držet. Takže o čem ještě můžeme mluvit? Ale... Já jsem hotový. Já myslím, že... Já ti pomůžu s tím Dominem, jo. Ale já myslím, že můžeme popřát hezkýho Silvestra. Šťastný nový rok a mějte se hezky. Čau. Uvidíme se v dalším videu. Čau. Mějte se hezky. Ahoj. Střih. Což ale nebudu. Jdu pro to mlíko, vole. Ale už někdy. Já se poblinu normálně. Teď se jít vysmrkat hlavně. Sorry za to mlíko, jestli tě to poškodil. Takže děkujeme za shlídnutí. A nedělejte to. Bo to jsme tady my. Ne, já myslím, že byste si to měli sami vyzkoušet a něco nám doporučit. Já už, případě- já už to nebudu. Neuděláme z tohohle seriál, ne? Ne, proč jsi to říkal, ty blbečku? Něco nám navrhněte, jako co by bylo třeba těžký během toho dělat. Třeba Nebo- nás napadlo ještě zpívat. Nebo třeba. jestli vás napadá třeba nějaká jiná výzva, nějaká jiná challenge, tak určitě jsme otevřený každému dementnímu nápadu, který vás napadne a no, Jsme vaše loutky prostě. každopádně Tak a díky,
Čau a uvidíme se u dalšího videa. Čus. A dejte si nějaký mlíko. Ahoj.